Takže já vás zdravím, můj nickname je Krux a vítejte při našem dalším dílu na hru Hearthstone. Nebudeme to zase nějak dlouho protahovat jako vždycky a pustíme se rovnou do arény. Naposledy jsme skončili, myslím si, že jsme hráli za Warriora a skončilo to 3-3 nebo 4-3, tak nějak myslím. Každopádně pořád běží Gnomes vs. Goblins, takže se do toho pustíme. Doufám, že to tentokrát dopadne vodoslíp. No, na výběr Malfurion, Druid, Rogue, Paladin. Já nevím, jestli mám jít toho Rogue'a. Je to, sice to je moje nejoblíbenější klas, ale já zkusím to. Co, když tak se stane, že to prostě proseru, no. Ale co, tak si to pustíme. Ten Bomb Lobber, no, není to špatný, ale vezmu si SI 7th Agent. Je to klasická rogunovská karta, takže se toho vůbec nebudu bát. Do začátku asi Shiv, vezmem Shiv, by mohlo být lepší. Eviscerate, jasně, že navíc minioni, co tam byly, docela useless. Takže zkusíme tohleto. Sprint, tuhletu kartu chci, nebo si dávám do deku vždycky aspoň jednou. Protože vždycky se můžete dostat do lejtu a nemáte už karty a tak prostě tam prcnete 4 karty na ruku, proč ne? Deadly Poison, yes, no, Piráty hrát nebudeme, Crusader, radši vezmu Deadly Poison, přece jenom, proč ne? Shadow Step, hodí se, dá se to pěkně vykombit, takže Shadow Step vezmem. Do začátku Mad Bomber, jasně, že jo, třeba nám pomůže, Dire, Conceal, někdo hraje přes koncíl, já moc ne, mě se to neosvědčilo za prvý. Takže vezmu Direwolf Alfu. Asi si myslím, že by to možná bylo lepší. Anti-Gilbot 3-3 plus 8 Restore, proč ne? Hodí se to navíc, měl jsem tyhle ty karty 3 plus 2x. Teď nevím, jak se jmenuje ta karta, ale je to uplady na 2x heal za 6 HPček. 3x tuhletu kartu a 2x jsem tam měl Guardiana. Takže celkově, když si to vezmete, to je 8, 16, 24, 30, 36 za 40 života heal, jo. To docela zamrzí. Vydržel jsem s tím docela dlouho, hrál jsem si zrovna pro sebe, ale ten deck jinak stál za starou belu. Perditions Blade, jasně, že jo, vykombený, 2 damage, hodí se to. Tady Fen Creeper Taunt 3-6. Asi klasika bych řekl, takže to zkusíme vzít. Razorfen Hunter, jasně, že jo, 2-3 minion plus 1-1, aspoň něco. Hodí se to. River Crocolisk za dvě many. Určitě zkusíme. To vidím poprvé. Tinkershare, co to je, tak to zkusíme. To vidím poprvé, tuhle tu kartu, každopádně se mi rozhodně líbí. A myslím si, že pro takového Warriora. No, to asi zabolí, že jo. Battlecry, Ponvana, tak. To není špatný, to bychom mohli zkusit. Každopádně by to fakt nebylo špatný. Jako dostat plus 1 atak, určitě se to hodí. Tady. Já asi vezmu Shiv ještě jednou. Zkusíme Sunwalker Town. Chci tam nějaký tam, ty znáte to, pak se to začne trošku ukazit a bude to, víte kde. Ještě jednou vezmeme Sharp Sword Blade, Backstep, to se hodí, 2 damage za 0 many, rozhodně jo. Blade Master asi vezmu, to asi nejlepší volba sap, jeden se rozhodně hodí. Je to super karta, Chill Entity, jasně, že jo, jedna z nejlepších karet, to musíme vzít. Co tady? Asi tuhletu kartu, 4-4 minion plus stealth, zkusit to můžem. Co tady? Já zkusím ten Spider Tank, 3-4 minion za 3 many, proč ne? Druhý Eviscerate, jasně, že berem. Harvest Golem, otravná karta do začátku, určitě se hodí. Boulder Fist Ogre, jedna z nejlepších karet, hodně obávaná karta, 6-7 minion za 6 many, to je hodně luxusní. A věřím tomu, že na takovém tahu, když se tam až dostanete, tak hodně lidí má problém se to zbavit. A fakt se toho lidi bojí, přece jenom 6 damage do ksichtu, to už docela zabolí, jo. Takže
beru kartu, tuhle tu rozhodně jo. Evisceraj po třetí rozhodně berem. A Novice Engineera si vezmu, aby jsme mohli brát nějakou kartu. A tady zkusím Godlike Oracle. Dvě karty na ruku se určitě hodí, navíc jako rouk si myslím, že potřebujete brát karty, nebo aspoň vždycky já jsem potřeboval, protože když jsem začal kombit, abych se třeba zbavil nějakých nepřátelských minionů, tak už to trošku začalo být horší se mnou a karty šly mizely strašným způsobem a neměl jsem potom moc co hrát, jo. Takže to byl docela průser. No, s goldama jsme na tom docela špatně, jak tak koukám. To arena, no, oni ty arény jsou zrovna nejlevnější a když se nedaří, tak ještě horší. Oh, druid proti nám. Tak uvidíme aspoň, jak ten deck bude fungovat. Nicméně, Chinwantity nechávám, Yelbota dávám pryč a Shiv si taky nechám. Tak uvidíme, co přijde. Ty vole, sprint. No, tu kartu jsme zrovna nejméně potřebovali. Ale teď aspoň už nemůže přijít a máme na výběr teda. Nebo můžou přijít lepší karty, si myslím. Tak uvidíme. Uvidíme, co nám přijde. Nicméně napadnul mě další random deck, který bychom třeba mohli zkusit. Já nevím, jestli jsem ty videa ještě nebo už zveřejňoval, nebo ne. Každopádně chtěl jsem to mít nějaký minion na té ploše, proto jsem to zahrál, když věřím tomu, že se toho může zbavit, jo. Ale nevím, jestli jsem zveřejňoval videa s random deckem. Ty vole. Každopádně asi bych chtěl zkusit Huntera. Beast Huntera, myslím. Třeba by to šlo. A nějak bychom to mohli zahrát slušnějc. Každopádně myslím, že zatím mám dva random decky. Jeden je Shadow Priest, druhý je Church Warrior. Ale nevím, no. Já myslím, že to byly docela povedený hry. Teda aspoň za ten Church Warrior Church deck. Tam to docela šlo, tam jsme myslím měli 4 hry a 4 výhry. Což si myslím, že na ukázku bylo fakt dobrý. A si já srandu, ne? Tak jo, no. Tak jo, no. Tohle poštem. No, má to cené, nebudeme ho posílat nikam. Takhle to uděláme. Myslím si, že to bylo docela povedený. Každopádně já ty random decky, je to o tom, jaký máte zrovna karty. Jo. Třeba zmiňuju to už po několikátý, ale hráč Athene má docela zajímavý deck, fakt se mi líbí. Je to teda hodně otravný a podle mýho názoru docela i srabárna na jednu stránku, ale když se to tak dá zahrát, tak proti tomu nemám vůbec žádný keci. Myslím si, jak to udělat teďkon? Potom se k tomu vrátím a dopovím, to já jenom. Takhle. Bude stát kolik? Dvě many. Takhle to zahraje. Hráč Athene má zajímavý deck a je to v tom, že je to takový town deck hodně. Hraje Paladina, má tam dvakrát, myslím, Lay of Hands. Hodně tauntů. A potom tam má tam i Doomslayery. Myslím si, že jeden nebo dva tam jsou. A hraje to prostě tak, že jakoby vždycky toho protivníka nechá vyházet karty, co má. A potom vlastně to uhraje na to, že on ty karty má, že celou dobu. Myslím si, že to není špatný deck, je to docela zajímavý, teda to už říkám po několikátý, ale na jednu stránku zase to deck, který nějak moc jako neupřednostňuju, tyhle ty taunty. Určitě se to takhle dá zahrát,
ale nejsem zrovna ten hráč, který by to takhle hrál. Každopádně dal s ním slušný rank, to určitě. A proč ne? Jo, proč ne? Ale nevím, myslím si, že tady na ten deck, co měl Athene, nemáme karty. No, nemáme karty. Takže asi nic. Ale může vymyslet nějaký jiný zajímavý deck. Jedna mana chybí, do prdele. No, začíná to být s chlapcem docela špatný, jo. Pokud mi zůstanou minioni, tak to je 1, 2, 3, 4 je 7, 8, 0. To furt nebude problém. To furt nebude problém, protože takhle, tak. Je to tam. Je teda škoda, že nám nepřišlo ani jedno Assassinate. To je docela slušná karta, hodně dobrá, zničí jakýkoliv miniona, může mít i Divine Shield a sejme ho, což si myslím, že je hodně luxusní. Teď doufám, že teda někomu nenahodí taunt. No, ještě, že ten spell damage se nepočítá na heal, to by bylo hodně špatný. To by bylo hodně špatný. Teď jak to dáme? Musíme to toť. To je škoda, ty vole. I o jednu manu, ty vole, o jednu manu. No, nevadí. Tohle to potřebujeme. Zbraň určitě, protože ty vole, to je. To jako, jestli to klapne, tak by mohl být příští kolo mrtvej. Co to kurva je? Battle if you have a beast, transform this minion in 7... Oh shit. Za 5 many? 7 minion? Ty vole, to je pecké jako kráva. To není, no, to není vůbec dobrý. Začíná to být špatný. Se mnou. A to docela vážně špatný. Jak to teda můžeme udělat? Healbot. Asi nic jiného nezbyde. Ne. Takhle. Yes, to jsme měli kliku, že to nešlo do nás. Výborně. Takhle. 8 života, to je krása. Když to vidím, tak jsme na 19, to je výborný, to je super. No. To už tak moc super není, jo. Zas to zahraje jenom na to jednoho miniona. Takže. Jak to udělat? To je 3, 6, 9. 9 damage na ploše. On se zbaví všeho. Už to tam fláknu. Bylo 3. A 3 je 6. To bych se potom zbavil já toho blbce. Takhle. 4 a 2 je 6. Krása.
Takhle. A teď se musím modlit, ať tam nic nemá, ty vole. Hlavně ať nemá taunt. Nebo ať nemá ozu. A nebo ať nemá jak mě zabít. A to kdybych to jako vykombil. Tak to ještě přijalo tomu jinému minionovi. Yeah, shit. Neznamné. Nemá. A jestli to, tak musíš si mít miliona přece. No. Co? Má smůlu, chlapec. Snad teda. No máme náskok, jo, to přiznávám. Se cítím. Kdyby mi tě na zbraní, ty vole. Yes. No. Myslím si, že docela dobrý deck. Líbilo se mi to, jak to bylo zahraný. Celkově šlo to. Myslím si, že by se s tím dalo něco zahrát, pokud budou chodit v dobrým pořadí. Takže uvidíme. Každopádně, fakt jo, tam jsme teda podrželi toho Hillbota na ruce, ten to zachránil, protože jinak měl fakt navrh. Ale tak, když ta karta je, tak proč ji nevzít, že jo? Oh, proti Rougovi. Nerad hraju proti stejný klas, ale to už taky říkám asi v X-team videu. Je to pro mě jakový, nevím. Mám z toho strach vždycky, protože víte co, stejná klasa, ale můžete očekávat úplně jiný karty. Navíc si Rogue, třeba mohl mít kliku a může hrát Miracle Rouga, to je docela fakt otravný a to se opravdu bojím Miracle Rouga. Jednu dobu jsem to hrál taky, pak ani nevím, proč jsem ten deck zrušil, bylo to docela fajn, ale jakmile jsem došel do lejtu, tak jsem neměl absolutně nárok. Většinou, pokud jsem vyhrál nad protivníkem do čtvrtého tahu, tak to bylo v pohodě. Ale pak už to, no, pak už to bylo hodně špatný. No. Co něj můžu udělat? SI7 Agents. No jo. Asi na dalším tahu Spider Tank tam fláknem 4 HPčka má, by možná mohlo něco vydržet? Uvidíme. Oh. Nepříjemný. Má fakt dobrý start. Uvidíme, třeba to něco udělá. Doufám, že nemá jak se toho zbavit. Salátovec. Oh, shit. A to je vždycky wrong enemy, co? Wrong enemy. Tak to není tak dobrý. To není vůbec dobrý. Každopádně tohle potřebujeme sundat, to je jasná, jasnička. A sundáme tohodle. Máme 50% šanci, že půjde do nás, no, tak uvidíme. Každopádně musím teda fakt říct, že má perfektní start. Nepřátelský rouk. Tady ta karta, ty Defias, nebo Defias Bandity, pokud vám to přijde, to je druhý tah, máte dva miniony, 2-2 a 2-1, jo. Je to docela hustý a zabolí to. No, s náma to jde docela z kopce, abych řekl pravdu. Docela hodně z kopce. 12 HPček na pátém tahu, nemá teda nic na ploše, ale tak jako tak nás může rozkousat. Navíc na ruce 3 ty. Tauntík ještě. To půjde do nás, ta damage. Tratata. Co teď?
mu to tam nasolit musíme. Mohl by přijít ten Healbot. A já vím, že máme 20 karet, jaká šance, že přijde Healbot, že jo? SI 7th agent s 2 damage, no 6. tah, ty vole. To zabolí. To zabolí. Tak co uděláme? Asi zahrajeme toho. Ten Oracle. To nebylo promyšlený zrovna extra. Každopádně takhle zahrajeme. Tak. Teď mám takový strach, aby nevypustil toho svýho miniona. Může tam mít Cold Blood. Takže něco takovýho má. A Cold Blood, ne vole. Nebo Church. 4, to je 5. Přímo na tomu to vyšlo. Klikař, no jako teď bysme ho už asi umlátili. Jedno HP, no, o jedno HPčko mít víc, tak to dáme. Nebo aspoň přežijeme při nejhorším do dalšího kola, že jo. No myslím si, že jsme to ale zahráli slušně. Na jednu stránku. Sice ten Healbot, kdyby přišel, byla by to pecka. Uhráli bysme ho sráče, ale... No. Stává se to. Na další kolo se tam napiju sem nějakej žíznivej. Já se omlouvám, že teda piju ve videu, ale videa na Hearthstone bývají docela dlouhý. Většinou kolem té hoďky, když se nic nesere, tak to má hoďku. No a myslím si, že jako hoďku to fakt nevydržím už. Ten vypráhlej. No, každopádně, mohl by to být zajímavý start s tímhletím robotkem. I když má jenom dvě HPčka, no, to by asi zabolelo. Takhle. Nechtěl jsem hrát toho robotka, protože věřím tomu, že by mohl mít něco na ruce, čím by se to zbavil. Zahraju ho teď a zbavím se miniona. A zbavil bych se ho tak jako tak. No, není to špatný minion jako. Jeden atak. Proč ne, že jo, vykombím to s Deadly Poisonem, mám tam 4. Socano sejme. No a co má zabitej tak, docela slušně. Takže proč ne? No jo, vím, že já jsem na tom tak špatně, že zrovna nechodí minioni, jo, a s tím udělám prd. Každopádně tohleto, proč ne? Kombu, je teda škoda, že ty karty se nerozsvítějí, jo, při tom kombu. Protože když třeba uděláte kombo, tak se vám rozsvítí ve žlutým SI 7th agent, jakože můžete, že máte jakoby nabitý to kombo. Vidíte? Nevím, proč se to předtím neudělalo, i u toho Sharpsword Oilu. Každopádně, ono se to možná udělalo. No, ne, neudělalo, naposledy, nebo u té první hry. 3 atak Menona, proč ne, jako. To je docela luxus na jednu stránku. Takže co teď? My jsme to mohli zahrát, ale jak? Jak bychom to mohli zahrát? Tak. A jo, není špatný. Na dalším tahu bych to viděl na Krokoliska a Sharpsword Oil, protože tam zahraje nějakého silnějšího miniona, pokládám. Tak si. No, hodí se, takže Sharpsword Oil. To je sráč, tyhle.
spojí se smradem, a jo. Duplicate, no jo, tak to si to tam hoď pěkně dvakrát. A na tady mám Meliona pěkně vybustěnýho. A teď něho sejme určitě. Čubo, to má karet, kurva, 7. To bysme ho, no, nevyžavíme ho. Tak nic, no. Vine Fury, jo, sráč. Archant. Tohle to tam dáme. Tohle to tam dáme. A tohle sejme. Co tam může mít? Secretovský sráč. Může tam mít Vampirize, může tam mít Spellbreaker, může tam mít Ice Block, Ice Barrier. Je to hodně na výběr. Tak jo, a my to uděláme jak? Takhle. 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 To je sráč, to je takový sráč. Hej, lights out. Nevadí. Plochoj. Plochu, hajzloj. No, sice jsme na tom bídně, ale tyhle, co jiného máme dělat, jo? Co jiného máme dělat? Ty Seeker je posranej, to je ten to celý zesral. Prdele. Už jsme to mohli dávno, dávno mít líp. Nebo mohli jsme na tom být dávno líp, ty vole. No, další secret, ježiš, to je takovej hajzl. Nechápu, proč to ty lidi hrajou, ty vole. Kreténi naprostý, vole, ubožáci, fakt, že jo. Parta sociálů, vole. Musím mu to sejmout, přes ho nenechám, aby si ještě healoval furt dál a dál, ne? Jak blbec, ty vole. No, má tam stejně secret a... No, já si myslím, že to bude Vampirize, nebo něco takovýho, ty vole. Úplně to čekám. Ani bych se nedivil, ty vole. No jo, tak si to tam jenom hoď, vole. Teď to zafrýzuje ještě, ne? Už jsem myslel, to je. No, nasekal jsem to tam jak na pouti, ale... No, doufejme, že nebude mít Flamestrike, tyhle. To bych asi puknul. To bych asi hodně puknul. Special delivery! Mrt. Naštěstí snad nemá. No co, aspoň tak, no. Aspoň tak. Doufám, že teda nebudu mít zafrýzovaný jeho miniona ještě. Pořád. Jeden tak to byl. To si děláš prdel, ne? No nevadí. Ice bariéra. Výborně, no. Tohodle se zbavíme. Tohodle sem dáme. Toho... Ne! Blady jsem tam mohl dát, prdele. No, ono, já si myslím, že příští tah na to máme many 3 prdele. Ale jsme na tom hodně mídně. Flame Strike. Yes! Aha! Co tam? Je to tam? Už asi neměl co zahrát. A nebo musel jít pryč. Každopádně já to řešit nebudu, vyhráli jsme. Yes. Aspoň, že tak. Jdem dál. Uvidíme. 115 goldíků a jsme udělali vlastně misi nebo questík. Proč ne? Je to dobrý, to questing k té expanzi. K Doms vs. Goblins jsem čekal nějaký...
nějakou adventure, něco jako byl Naxxramas. Každopádně, pokud třeba stojíte ještě o starý videjko na Naxxramas, tak dejte vidět do komentářů nebo tak. Já to mám projetý, mám to i koupený, teda nekupoval jsem to za reální peníze, samozřejmě že ne, našetřil jsem si zlatý na to. A pokud byste to chtěli vidět i ode mě, tak napište do komentů nebo nějak mě prostě dejte vědět. Facebookové stránky nebo YouTube channel, prostě to jistí, dejte vědět, já bych na to spáchal tak nějaký videjka. Každopádně, pokud nebude na to žádný ohlas, tak to dělat nebudu, protože to je docela starý. Stará adventure a proč to dělat, že? Zbytečně zabitý čas. Protože to asi většina lidí viděla. Heroic teda projetej nemám, protože na Heroic se tam dělají různý taktiky a vůbec se měnějí se deky, na to upravují se různě speciálně, aby to člověk dal. Já jsem koukal na Trumpa, je to hráč Hearthstoneu, moc dobrý hráč mimochodem. Je to i docela štístkař na ty karty, že fakt, když potřebuje, jak mu to přijde a má kliku, no. A koukal jsem na něj a musím říct, že bylo to zajímavý a ty deky, které dělal speciálně na to, se mi i docela líbily, jo. Takže tak. No. No, proč ne? Proč ne? Škoda, že jsme to tam nevykombili, ale aspoň nějaký to prase tam zůstalo, no, na té ploše. Lepší než nic. Lepší než být bez miliona. Tak se zbavíme i kobry. Proč ne? Proč ne? Ty Eviscerate, ty si nechám na ruce, protože nemáme Assassinate, jak už jsem zmiňoval, a těch 8 damage při vykombení za 4 many, to je prostě fakt paráda, jo. Takže proto to tam chci mít. Asi teďkon tam fláknu Sunwalkera, ještě nevím. Uvidím. Ne, nemůžu tam dát Sunwalkera. Takhle. Tak trošku to do něj nasolíme. Každopádně věřím tomu, že má na ruce nějaký Shadow Ward. Ale myslím si, že Shadow Ward Pain to asi nebude, protože no, třeba se ušetří, ten Fen Creeper, to vole. No, těžký říct. Každopádně Sunwalker to asi jistí, jo, teďkon. Kdyby jsme měli 8 many, bylo by to rozhodně lepší. Tak ne, tak nejdřív Fen Creeper. Nejdřív Fen Creeper. Takhle. A nenecháme ho odpačnout. Budeme ho řezat hlava, nehlava, na něj. No jo. No jak já ty prýsty nesnáším, ty si nezaslouží nic jinýho. Úplně vidím, jak tam přijde Shadow Ward. Tak ne. Ty vole, takový parchant. Oh. To není dobrý. To není vůbec dobrý, abych řekl pravdu. To musím se solit, co nejvíc to jde. Každopádně, když se zbaví, nebo tam hodí Silence, nebo prostě zbaví se Sunwalkera, tak nebudu váhat, Shadow Step tam jde a rovno ho tam pošlu znova, protože Taunt ještě k tomu takovejhle, ten tam prostě být musí. Přesto nejde vlak. Takže, co teď? Takhle. A co teď?
Co teď? A zrovna nepravej minion. No nevadí. Já si teď říkám, jestli my jsme ho vlastně nemohli zabít, ne? Nezabili. Já my jsme to možná vyhráli už tady na ten tah. Já jsem debil. Já jsem to měl si spočítat, jo. No jo. Pak bychom to možná už zvládli. No jo. Možná, že jo? Teď ho dohýluje určitě, hajzo. Asi jo. No. Tak to nic moc. Takhle. Flak. A myslím si, že snad už nemám moc šancí, ty vole. Je na 5 HPček, já mám HPčkách a mám 20, ty vole. To kdyby to otočil, no to by bylo nasraný docela. Vzdej se, vole, buď chlápa, vzdej se. Kolik má karet? 15, 18, no, dvě karty napřed je. Ne, nepřemýšlej, dej se, vole. Dělej, dej to. Dej to. To je sráč. To si děláš prdel, ne? No, on se musí Nezbaví se. Což tak jako tak v prdeli, ne? Není, ty vole, vlastně, no. Tak to není dobrý. To není vůbec dobrý. Tak, každopádně to dohýluje mi aspoň. Tak jo. 6 damage celkově máme. To je mind control, to bych nečekl. Co děláš prdel, ne? To asi mě fakt jenom zkoušíš. No asi jo, ty vole, asi jo. No, ten minion tam prostě musíme ho zahrát. No, si ho nemůžu sislit tady na ruce, že jo. Sice dáme stealth socanoid 2-1, ale to tam prostě fakt musí být, jo. Protože jestli bych ho tam nedal, tak může zahrát zase nějaký taunt nebo prostě cokoliv jinýho. A nedostanu se k něj, nebo neprobiju to, že jo. Takhle je jasný, že pokud nedá taunt nebo něco prostě to nevykouzlí, tak je mrtvej příští tah. Doufám, že tam nic nemá na té ruce, ty vole. Další taunt, ne? To si děláš prdel, ty vole. To dohýluje. Tak to je hodně zlý. To si děláš prdel. No ty krávo. No jo, to mě snad zase zachrání, ty vole, vykoupení nějaký, ne, ty vole. No. Tak, kámo. Je to tam, ty vole. Je to tam. Krásně, Mad Bomber, ty vole. Zabiják. Při první bombě jsem se teda tak strašně bál. Ale je to tam, ty vole. Sladký pocit vítězství. No jo, teda mě strachy stála zadnice, ty vole. Abominačka, ještě že tam jsou ty dvě damage do všech, jako. Zbavili jsme se i toho jeho miniona. Ještě on dostal dvě damage do sebe, to nás zachránilo.
A hlavně nejvíc nás zachránilo to, že přišel ten sprint. Říkám, opravdu, pokud můžete aspoň jeden do deku, neuděláte tím žádnou chybu. Jedna karta, co to je ze 30 karet, jo. Většinou, když vám přijde na začátku, tak ji vyhodíte, většinou vám už nepřijde znova na ruku, nebo aspoň mě se to nestávalo, jo. A potom, ke konci, když jste v takovýchhlech sračkách a nemáte karty, tak může přijít. A je to přišlo na začátku, jo. Ale může přijít. A fakt, je to záchranná karta k svině. To není poprvé, co mě vytáhla z toho srabu, ve kterým jsem byl. Už kolikrát jsem měl takhle na mále a díky sprintu jsem se dostal takhle, no. Takže, co tam uděláme? Asi to toť. Backstep. Tak nic. Sejmem ho určitě, protože Paladinovi nesmíme nechat na ploše nikoho, nebo to vyboostuje, nebo vyboostí. Co si děláš srandu, ne? Si snad děláš jenom srandu. Přidává jenom atak, jo? Jo. Takhle, no. Kombi to nějak musíme přece, že teda rozum. Mu to tam nemůžeme nechat přece. No. To nebylo špatný to vykombit s tím Sharp Swordem. To je hodně dobrá karta, musím říct. Za 4 many vykombit to dostanete 3 ataky na miliona. To je prostě fakt luxus. No, co už teda zahrát, tu Super Champion. Nemám tuhle tu kartu vůbec rád. Ale co s tím uděláme, no? Ho tam hodíme, sice ho asi zabije taky tím True Silverem. Ale chytí 2 damage, True Silver půjde do pryč a... aspoň něco, že jo? Tak na dalším kolo asi Fen Creeper. Chytilý. Fen Creeper. Tak. Teď mohl by se bát zaútočit, aby nezaútočil, to by bylo hodně dobrý. Nebylo vlastně, to by se nevykombilo, tak jako tak. Tak jo. Tohle to bude. Takhle. A takhle. Jak to potom dá? No, to už je docela špatný, abych řekl pravdu. To už je docela zdý. Vidíme, třeba nám pomůže tohleto. Mít o jednu manu víc, tak by nám to pomohlo hodně. Takhle. Zbavíme se toho do hajzla. Ten tam být rozhodně nemůže. Na ploše 4 na minion vybustěný, proč ne? Sunwalker, tento asi jistí, ten toho tam zahrme 100% příští kolo. 100% příští kolo. No, toho tamtu se zbavíme, to je jasněčka, ten tam bude. Takhle. Bojíme se tohoto miliona. Tak. Sice jsme na 13 HPčkách, ale dáme tam healbota, budeme mít 9 many, takže i Chilvant je ty tam vlítne na scénu. Sice mě mrzí, že už nemám Shadow Step, že jsem ho dal na začátku. Protože o ten Divine Shield přijdu 100% a možná o celého miniona, bohužel. To je takový barchant. To si dělá prdel, ne? Takovej zasranej laker. Ne. Tak to je...
To je hodně, hodně zdají sen tohleto. No ty krávo. To si děláš prdel, ne? Jak to někomu může takhle přijít na ruku, ty vole? Když je k tomu tohle sráč nadebidžovanýho, ty vole, tak to je lůsek svině, že jo? To už neuhraju. Ani náhodou. To je takovej sráč, no. Lucky boy. Ježiš, já bych ho nejradši tak strašně vyhejtoval, ty vole, bej tady chat. A abych je tak poslal do píče, ty zmrdy. A úplně brutálně. A to fakt úplně strašně moc, ty vole, jak někdo může být takhle lakerský sráč. To nepochopím. To snad není možný. Vždycky se toho musí nějak zbavit, to já si vždycky říkám, ty mám tam fakt dobrý karty na té ploše. A oni se toho ty lidi dokážou zbavit, já prostě když to tam na té ploše chytnu proti sobě, tak nemám absolutně žádnou šanci, jak se to zbavit. Ale tady nějaký kokot, co to zahraje, tak prostě. Nic, vole, fakt jde systém, prostě ty vole, to nezabiju, ani kdybych se posral, co všechno na té ploše má, no. Sáp, vole, když jsem ho potřeboval, tak hlavně, že přišel, no. No, vidím, jsme poprvé na ruce, vole. Zo. Pěti her, teď je šestá, no, tak vidím poprvý sap, vole, po šesti hrách, ty vole. No to je fakt super. Hlavně, že jsem si obral, ty vole. Hlavně, že jsem si obral. Ne, už přijde další kolo, tam zahraju, vole. Posranej paladin, ty vole, jaký klása. Pro kretény, ty vole. Ještě k tomu toho miliona, ty vole, jak si to zavolá, no, jak strašně otravný. Mrctvo, ty vole, hrozný. No a co, co s tím uděláme, nic. Klasika. Klasika, klasika, doufám, že to teďko vyhrajem. Takový parchan tady socanský, ty vole. No, tam zase bude nějaký silný minion, ty vole. Jako bych to neříkal, vole. Jako bych nic neříkal. Tak jo, ale my mu to trošku, no nevím, jestli to má asi. Asi ne. Takhle. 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 A takhle. No. By mohl šetřit karty, sranč. By mohl šetřit karty. By jsme mohli nějaký spálit. A to ten Cold Light není špatný, no. By mohl spálit pár kartiček. Pár kartiček by spálit rozhodně mohl. No ten jde dolů a snad tím uvažovat nebudu vůbec. A dáme tam... A takhle to tam nasolíme. Medbombra hrát rozhodně nebudu, protože máme tady dva miniony, z toho jeden má jedno HPčko. Asi víte, jak by to mohlo dopadnout, nechci se s vlastní chybou zbavit, tak... takovýhle miniona. Každopádně asi tak jako, tak to teďko nějak se zbavíme. Holy Light, jo, to byl ten heal. Jak tady jsem si nemohl vzpomenout, jo. Tak jo. Škoda, mít tak jednu manu navíc. Takže shift. Dostaneme kartičku. Pěkně, SI 7 agenta, 4 damage do něj, no, lepší než hrát ten Vulka. Nějaký karty taky na ruce máme, takže můžeme být aspoň částečně spokojený. Miniony tam taky máme, proč ne? Navíc takový miniony, kterým se equality asi nevyplatí dávat, equality je to, že je taková karta, že všem minion na ploše dá HPčko na jedno. Takže tak. To už začíná být takové docela otravný, abych řekl pravdu. A jak my to uděláme? O, já to vidím na... Takhle.
Takhle. Určitě chci kartu aspoň jednu. Výborně, minion zrovna přišel takovej do ruky akorát, no. Počkáme si do další kolo, no. Myslím si, že jako, že občas se s tím zbytečně seru a protahuju to, ale co s tím, že jo? Prostě někdy ty karty zrovna tak moc dobře vidět nejsou. No, tak to jde sáp, vole. Ten minion se ti tam dlouho nebořuje. Sráč, kámo. Jak teď? Pěkně. Šest vejstnutých damage. To si děláš prdel. To si děláš za stranou prdel. No, tak to je vřítí. To je 6, 4 je 10, 2 je 12, 14, 15, ty vole. Nic moc, ty vole, nic moc. Takže jeden. 2 jsou 3 a 6 je 9 a 2 je 11 a 4 je 12. Takže boom. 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 Nenecháme mu na té vlše nic prostě. Sice as, no, dobrý. Hlavně aby neměl heal. Nesmí mít heal. Že já jsem něco říkal, ty vole, že já jsem něco kváknul, ty krása. No, nevadí, nevadí, postaráme se o to tak jako tak. A v našem stylu. Takhle. Takhle. Takhle, takhle, tohle si schováme, kdyby ho chtěl zničit. Každopádně equality, koncentračka a zničím je všechno až na jedno miniona. To bych zaplakal, to bych hodně zaplakal. Kolik máme? 13 karet, ono 14, jo? Tak to nemáme zase takový náskok, aby se na to musel vymlouvat. No, tak to přijdeme o Divine Shield, je to jasný. A doufám, že už nemá nic zahrát, ty vole. No, to je výhra. Conceit. Nebo ne? Tak ne. To nevadí. To ukončíme. A jo, jak si to tam jde ještě, vole. Napiš si to tam. Škoda, že jsem taky něco poslal. Já. Kámoš píše věrný fanda. Tak jo, no, budeme pokračovat dál, 4-2 zatím máme, nic světoborného, ale máme ty 4 výhry. Máme ty 4 výhry, což rozhodně proč ne, lepší než nic. Aspoň zase nejsem za takového velkého losera. Boulderfist Ogre a tohleto asi docela useless. Pro nás do začátku, takže si myslím, že tyhle ty karty, které nám přišly, jsou daleko lepší. Škoda, že nemáme do začátku s čím vykombit coinu, ale flákneme tam River Krokoliska. 2-3 minion, rozhodně. Hele, pozdravil, to dlouho jsem viděl. Čau, klope. Zdravíme taky. To je dobrý song? Já tam totiž asi jsem říkal, ale kvůli tomu, že jsou spousta sraní s autorskýma právama a tohleto a támhleto, tak točím, nebo
tak točím na ty, točím hudbu, nebo mám, používám hudbu, která je bez autorských práv, jo. Je to lepší z toho důvodu, že když dáte potom video na YouTube, tak nemáte problém kvůli autorským právům, jo. Což je super. Což je super, já si to chválím. Je méně starostí, klasika, že jo. Proč nemít těch starostí míň? Hudba je dobrá, myslím si, že se to hodí k Hearthstoneu. Není tam aspoň ticho, takže to rozhodně používám. Kdo by to chtěl vědět, tak používám, nebo ta hudba je od No Copyright Sound. Určitě se na to klidně mrkněte, já to jedině doporučuji. Takže Hades Golem, otravná karta, backstep tam fláknem. A jdem dál. Sice teda jedna mana nám zbyla, ale co s tím uděláme? Na dalším kole Spider Tank tam fláknem. Spider Tank, jasně, že jo. A zbavíme se minionů, je teda škoda, že do něj zautočil, no co, fláknu si damage, takže to beru. Jeden, druhý. Na tý prošimu fakt nechci nic nechat, my tam máme minion 2, 1, 3, 4, je to rozhodně dobrý pro nás. Na dalším tahu tam přijde Chalmantity. Buď to se toho bude chtít nějak zbavit, což asi by chtěl každý, anebo tam zahraje na oplátku nějakého jiného miniona, nějakého těžšího, má přece jenom 6 many. Tak jsme u toho, že jo? Co si děláš prdel, ty vole? To je 3-6, tak to nic. To nic, to bude mít. Mohli bychom se toho ale zbavit. Takhle. Nasolíme to tam. Zbavili jsme se docela silného miniona. On teda teďkom předpokládám, že si nahodí blady a zničí Spider Tank. Ale co, jsou to 3 damage do něj. Zabije 2 many, anebo to udělá přes něco jiného, co mě napadá. Minion to může být nějaký s Battlecryem takovým, že vydá 1 damage nebo klidně víc. Foky tam může být, to je Fun of Knives. Shift tam může být. A nebo něco, co dá plošný damage do všech. Nějaký minion tím, myslím třeba abominačka. A dá už nic nemá nenapadá. No. S tím jsem počítal, že teda si nechá dát 3 damage. Co teď? Nechá aspoň 2 karty si nechám dát. Výborně. Výborně. Taky jsme koupili 3 damage, ale je na tom pořád od THPčka hůř, takže pohoda. Nebo aspoň částečná teda. Nechali jsme ho nabrat teda pár karet. 16, 15, jsme o jednu kartu napřed, no. Nic větabornýho. Ale proč ne? Takže, to vidím následovně. Shift. Sejmem tohodle. Tohodle. Boulderfist toho, kde ať se trošku bojí. Každopádně může to sundat jednoduše. Může to sundat Assassinate, anebo mě dá sub. Na Boulderfist toho, kde. Každopádně Assassinate zabije 5 many, sub 2 many. Proč ne? Foky. Nepříjemné. Zabije tohle miniona, pro mě je to jasný. Teď ale nevím, jestli se to miniona mám zbavit nebo ne. Nebudu se zbavovat, ne. Plesk. Tady jednu žer. Tak. Jsem zvědavej, co uděláš, kámo. Máme na ní stealth, takže asi těžko ho dá ze stealthu pryč, nebo nějak se ho zbaví.
Navíc na ruce mám ještě sprint. Takže nám to popřípadně doplní nějaký kartičky. Jeho by to taunci ho zachrání rozhodně. Rozhodně, ale nemyslím si, že to má vyhraný díky tauntům. Ještě by se musel zbavit toho druhého saláta. Tak. Ale vlastně může přežít. To je fakt. To je fakt. Tak se ukaž, sprinte. Ještě, že tam máme ty tři, jo. Ještě, že tam máme ty tři. Pěkná hra, ale. Hrál to pěkně, pozdravil, well played. Proč ne? Tak beru to. Takovýhle hráč. Proč ne? Každopádně nezdravím jako první vždycky, pokud pozdraví nepřítel, tak to nedávám, protože co to může být za hráče, že jo? Každopádně takovýhle well played. Hrálo se proti němu dobře, hrál pěkně, rozhodně jo, ale takový ty well played, když dostanu na prdel během třech kol a oni napíše well played, to jako postrádá smysl. Tady jsme se dostali do dvakrát desátý tak byl, myslím, no. Tak, jako to už well played, proč ne? Proč ne? Co teď? No, Fencreepera se zbavíme, Spider Tank necháme, Viscerai taky necháme. No, jinak to stojí za starou belu, ale. No, Medbombera tam asi fláknem, protože Minion na druhém tahu nemáme. A Medbomber je asi takový nejvíc užitečný. Asi jo. Ježišmarja, ty vole. To asi děláš prdel. Shit. Tak kámo, pojď, volím si tebe. To si děláš prdel, ty vole. No, škoda, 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 velikánská škoda. No každopádně dal coinu na miniona, který ho i když dohýluje, tak se zbavím. Což je dobrý. Kdyby tam zahrál tohle zmrda, tak už to je na pováženou. Ale my tam flákneme Spider Tank. Doufám, že nemá teda Shadow Ward. To by zamrzelo, protože to je slušná karta za 3 many, 3, 4. To je výborný, ale ono má. Takže nic. Takže jako další tam letí Harvest Golem. A protože v aréně může mít těch Shadow Wardů daleko víc, jo. Maximálně jinak může mít deku 2 od každýho. Tady už to je. To už děláš prdel, ne? To si trošku děláš prdel, ty vole. To je 4. No, one one, ty vole, one one. No jo. Jak my to uděláme, ale? Bych potřeboval, no. Neudělám to jinak, to. Budu muset. No jo, ne. Takhle. Tež smůla. Takhle. Toho miniona se musíme zbavit. Za každý heal miniona dvě dostane kartu. To je. Jednou jsem na to teda tak strašně vykapal. Ty vole, to si děláš prdel, ne? To je 2, 4, 5. Jo, to půjde. To půjde. To půjde. Sice jsme přišli do docela dost karet, ale máme tady sprint ještě na ruce, takže dejme tomu. Kolik máme zbraň? 4. Proč ne? To je na silnějšího miniona. Můžeme sundat. Rozhodně plus pro nás. Každopádně fakt nechci tohleto ještě prohrát, jsme na tom docela dobře. Myslím si, že se i tak trošku zadařilo. Ty vole, výborně. Tak to tam zaskytneme nějakou kartu proti nám. A ani bych se nedivil, kdyby dostal SI 7 agenta, ty vole. To mě docela nakrklo. Docela se nám daří
hraje se mi dneska docela dobře, musím říct. A nerad bych o to přišel. Tak jo. Ukaž se, prosím tě, Řízku, trošku ani tam nandy. Ta damage pošlu do něj, jo. Já potřebuji, aby byl trošku pod tlakem, protože je to prýc, on si to může dohýlovat. Ne, navíc třeba tam mohl mít Ozu, nebo si ji můžeš šetřit ještě. A přijít o 4 damage, to je fakt škoda. Jo. Radši jsem to zahrál. A je to no. Sice možná prohraju, nebo asi prohraju, ale... Ale což s tím. Tak jo. Takhle. A jedem. Teda nenapadlo by mě, že Priest si vezme Sharp Sword Oil. Ty vole, to ani hovno prostě. Tuhle tu kartu bych očekával Warrior Rogue Paladin. Ale že to bude, no, radši nic. Tak co? Jde teda to. Tak asi nic. Takže taunt. A jdem do něj. Jdem si pro jeho scalp. Jestli se zbaví tauntu za pomocí spellu, tak to začne být zlý. Jo. Navíc, ne, máme tady heal, no, tak jo, no. Oh, shit. Ty vole, co to má být? Jo, 2-4, no, tak už mi to je jasný. Wow. Tohle to tam chci určitě. Takhle. Buď to udělá tak, že se bude bát a nechce, abych měl vůbec nic na ploše a zbaví se komplet všeho. Nebo mě tam nechá to sráče 1-1. Tak nic. To je 3, 6, 7, 8, ty vole. Sedm, čtyři. To je špatný. A 11, 15, ty vole, 5 damage, jestli mám. Prosím, ne. Ne. Přece neskončím takhle tragicky, ty vole. Prosím. Ať nemá nic, ty vole. Nebo ať nemá kartu, kterou mě fakt zničí, ty vole. Fuck this shit, ty vole. 50, ty vole, to je na 18 ještě. Prosím, ne. Ty vole, měla by to být výhra. Tak, bič, vole. Zasranče, vole, na. Yes! Jo. No jo. Je to tam? Assassinate, ty vole, yes, ve zlatým, to se cítím docela. Tak jo. Pěkný. Mohli bychom to ještě zahrát, ale líp. Ty krávo. Ten healbot, ty vole, fuu. Fakt dobrá karta. A musím říct, že máme i skvělý deck. Hraje se mi s tím dobře. Karty teda, no. Dá se to. Rozhodně jo.
Rozhodně jo, no tak Fenicreepera pošlem dopryč a Chilmantity, nechám si ho, nechám si ho. Tak uvidíme. Uvidíme, jak to půjde teďkon, je to mage, docela se toho bojím, musím říct. Teď jak bude přát štěstí na karty, zatím si myslím, že naše hra je relativně dobrá. Že se i daří, ale mohlo by to být určitě lepší, vždycky to může být lepší, že jo. Pojď do něj. Oh yes, 2-1, no, tak lepší než nic, že jo. Lepší než nic. A Shadow Step tam může dát. To by bylo ďábelský. Co to kurva je? Ty krávo. To si dělá prdel, ne? No na Spider Tank, ten to jistí, že jo? Ten to jistí. Na dalším tahu. Ty krávo. Mohu dostat random kartu, která stojí o 3 míň, ty vole, no. To je docela pecka. Tak jo. Tak jo. Je na 20 HPčkách na čtvrtým tahu. To relativně ujde. Já navíc můžu to vykombit tak, že dostane fakt čočku teďkon. A nemůžu i kombit, já nemám zbraň. Tak kombit nebudu. Chilmantity entity, čtvrtý tah, jasně že jo. Ten tam musí být. Ten tam musí být. Ne, půjde to zahrát. Takže bych sundal ještě jemu miliona, no nevadí. Ten Chilmantity entity tam ale bude. To je jasněčka. Je to karta, který by se mohl bát, ale může se jí relativně snadno zbavit a to Fireblastem, myslím, Fireblast. No jo. To si děláš prdel. To si děláš hodně špatnou prdel. Ty kokos, ty kokos, ty kokos, ty kokos. Ty vole, 7 damage. Ty krávo. To zabolí, to hodně zabolí. Ne, Fireblast, ne, ty vole. To je v prdeli. To je v hodně velký prdeli. Teď si na ně zautočím já, tak to je další. Oh, yes. Takhle. Není to, nevypadá to pro nás vůbec, ale vůbec dobře. Musím říct. Je to poměrně dost špatný, abych řekl pravdu. Teď teda hlavně, aby neměl nějaký cold blood nebo freeze nějaký ty vole, frost novu. To abych se docela zapotil, ty vole. Ale mohl bych ho příští hru sundat. Ne, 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 to je 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16, to je 16, oh shit, to si děláš prdel, ne, to si děláš srandu, ty vole, no jo, tak jo, no. Takže, takhle, takhle, jsme v řiti, jo. Takhle, takhle, a jednu damage tam ještě fláknem, tak jo, no. Fíha, to ty vole, to nevypadá vůbec, ale vůbec dobře.
To je špatný. No, ty vole. No, Boulder Fist Ogre asi. Co si děláš, prdel, takový je, mají parchant. Otravnej, ty vole. Žiďák. No, zbavím se ho, ten tam fakt nemůže zůstat. Vidím to na ovečku. Ovečku a zbaví se. Zbaví se ho. Kdyby se nezbavil, bylo by to výborný. Bylo by to sakra výborný. Ať pásne to kolo, prosím, pásni toho. Vyskoč si na záchod třeba, udělej si toasty nebo něco, ale... Tyba, to je sráč, on jí fakt má. Tak trošku v loubi srdce jsem doufal, že jí mít nebude, ale... Smolík, no. Smolík. No. Příklad tomu to nedám, ty vole. Já ti dám, vole, já ti dám. Tak, ještě toho dáj za to, fakt. A teď tam přijde Flame Strike, vole. Fí. Spálí to všechno na úhel, vole. To je úplně jasný. Nejlepší by bylo, aby zahrál Miniona. Já bych hodil Backstep. Hodil bych Backstep. Tak to je mrtvej. Nebo měl by být mrtvej. Tak je mrtvej. Yes! Vole, kurva. To jsou tak ty vole, jaký zasraný karty tohleto, ty vole. 3 damage na zbraň, 3 damage random minionoj, ty vole. Když máte dvě na ruce v lejtu, ty vole, to je 3-3, 3-3, 12 damage, ty vole. The fuck? To je strašný nářez. Ale už 3krát mě to zachránilo prdel, takže pro mě ty karty jsou, ty vole, božský. No jo, ty kráso. Proč ne? No, každopádně spotil jsem se. A to pořádně. To pořádně jsem se spotil. Co teď? No, Boulder Fist Ogre rozhodně ne. A Sapa si taky do začátku tam nenechám. I když, no, ten Sap, no, tak ty přišli daleko horší. Horší karty. No, je to špatný teda tenhle ten začátek. Je to špatný. Má coinu. To může využít. Může tam dát nějakého pojaného minou, na který se špatně zbavuje a bude to víte kde. No, že ho tam asi přijde. Výborně. Výborně teda. No, tak jo, no. Tak to budeme muset tu hrát tak, že si budeme zbavit minionů my, no. Co jinýho? Co jinýho s tím se dá dělat? Asi nic, abych řekl pravdu. No my vejstnem jeden... Nevejstnem, dáme to takhle, necháme si teda dát ještě dvě damage, no ale co s tím? Dáme to takhle. Protože jinak bych použil Deadly Poison a zahrál bych River Krokoliska, jo? A tím bych vejstnul 3 damage celkově. Což rozhodně nechám vejstnout. No. Teď tak nějak zahrál, co jsem potřeboval. Minu nemáme, jeho parchanta jsme dali na jednu ránu, což je hlavní, protože to na ten, tady ta Acolyte of Pain bere za každou damage, bere kartu. Takže je lepší si to zbavit najednou, aby bral maximálně jednu kartu, jo? Takový typ, kdybyste třeba nevěděli, nebo tak, takže určitě takto. Škoda, že nemáme nic. Fu. Takhle. Tak jo. Uvidíme, hlavně ať nedá koncentračku. A jenom to ne. Koncentračka je zlo. Nevypadá vůbec dobře. Pro nás.
tohle mu tady nenecháme 100%. Toho tam 100% nenechám. Škoda, že no. To mě bylo tak nějak jasný. Tyhle, děláš si prdel. Ty, co tam ještě má za dvě many? Ty krávo. Si děláš srandu, ne? To si děláš srandu trošičku. No jo. Není nejlepší. Není vůbec dobrý, abych řekl pravdu. No, paladino. Sráč, ty vole. Co s tím teďkon? Co s tím? No, 4 damage aspoň do něj. To už je zlý. To už je podstatně zlý, abych řekl pravdu. To není vůbec dobrý. Blady. Spider tank. Tohle se zbavíme. Takhle. Tak jo. Co další kolo? Pokud se nezbavím minionů, tak máme šanci určitou. To zabolí. Co děláš, brdel? To si fakt děláš srandu, ne? Pěkný. Ty krávo, přes jednoho miniona. Já myslím, že to bude hrát na miniony a ono ani ono. Tak nic, každopádně 7-3, no, není to špatný, ale... Tak trošku v hloubi srdce jsem doufal v lepší skóre. Nevadí. Já doufám, že jste se tak nějak bavili, uvidíme, co dostaneme. No, tak ta karta je úplně kovnu, ale dostali jsme takový zlatý, že se rovnou dostaneme na další arénu. Ale tu někdy příště, uvidíme, co dostaneme ještě za karty. Cobra Shot. No, to minion and the enemy hero. Not bad. No, každopádně karty nic moc. Nevadí. Mrknem se ještě na úkoly, který mě tady zbývají. Priest Warlock, Paladin Priest. No. Priest zasranej, nejradši bych ho smazal. No nic, já doufám, že se vám tady ten díl líbil, že jste si to užili, mě teda strašně bavil, dokonce i ty karty, které jsme měli, tak mě fakt bavili, vycházely docela pěkně, dali se pěkně vykombit. Teď už to k něčemu bylo, přiznávám, teď mě to opravdu bavilo, bavil jsem se celou hru. Já doufám, že i vy, nicméně nezapomeňte čekovat naše facebookové stránky jak na hry.cz, nebo můžete sledovat náš YouTube channel, kde přibývají nový a nový videjka. Já se na vás těším v příštím dílu, takže mějte se.